David Kalivoda, před 10 lety osobnost pražské Slavie, dnes pořád velký klubista a taky hráč Přeborových Královic. Považuji se za ně určitě, takže myslím si, vím samozřejmě, že jo. Strávil jsem tam velkou část vlastně své kariéry, kus života a mám tam spoustu krásných vzpomínek, takže to je věc, na kterou se prostě nikdy nezapomenu. Jaký jsem hráč, no, tak furt hraju tady v Královicích, hraju v záloze, takže furt mě to jakoby baví, takový ty tvořivý věci, dá tam něco ze sebe, tak to asi ve mně furt zůstalo, i když možná už to je trošku pomalejší, než to bývalo logicky, ale musím říct, že mě to pořád baví a v podstatě na každý ten zápas se těším a tam pořád to ve mně je, že věřím, že ještě nějaký pátek to vydrží. Na tomto hřišti rozdává radost hráč se zajímavou historií. Vzpomínky jsou pořád živé. Nejvíc na situaci, kdy svoji penaltu v Amsterdamu pomohl Slávii k postupu do Ligy mistrů. Tak zrovna s těma penaltama je to takový top, že tady v té soutěži samozřejmě každý vždycky tu penaltu každý jakoby omílá. Je to takový moment, který se mnou táhne, takže i ty brankaři samozřejmě to jakoby v tu penaltu asi nějaký paměti trošku mají, takže já když ty penalty koupu tady v té soutěži, tak samozřejmě je to trošku taková loterie, jestli tam jak jsem jí koupal nebo ne, ale říkám, je to takový moment, spousta lidí se mě na to ptá, taková většina, když se bavíme prostě o fotbale, tak nějaký ty momenty, takovýhle tyhle, řekl bych, prostě takový ty, jak to nazvat, to správné slovo, takový ty nejdůležitější, takový ty důležitý momenty v té kariéře, které byly, asi řekl bych nejvíc, tak jako medializovaný nejvíc vidět, tak samozřejmě to ty lidi zajímá se nejvíc. Hraje to takový důležitý zápas a je nějaká 76. 7. minuta a je to 0-0 a máte před sebou tu penaltu, kdy 40 lidí na vás vyzdá, všichni vám nadávají v podstatě, takže ta tíha toho okamžiku je samozřejmě veliká. Já si to vybavuju tenkrát, že první, co mě napadlo, když jsem si to stavěl, tak jsem říkal, ty to budáš, bude to dobrý, anebo to nedáš a v podstatě si tady dokopal, jo. Takže samozřejmě jsem ten první moment vzpomněl na ty všechny fanoušky, protože jsem si ty neúspěšné pokusy taky prožil, ať už jako dorostenec, nebo potom, když už jsem nakoukával do toho A týmu, takže jsem věděl, co to pro ty lidi znamená a musím říct, že v ten moment mě tady to jakoby napadlo asi jako první. Jo. A pak ještě jedna záležitost utkvěla fanouškům v paměti. To, když dal gól v derby, ale pak si svlékl dres a dostal červenou kartu. A to nakonec stálo Slavii vítězství. Se projevily takový to slavistické srdce, ty emoce a pak v ten moment, já už jsem to říkal xkrát, prostě do knížky slavistické do všeho možného. Já jsem vlastně ten večer jsme bydleli na Pankráci v Holiday Inn a byl jsem s Davidem Hubáčkem na pokoji a říkal, ale nějak jsme se o tom bavili, jako jak to zítra to spíš tak jako s nadsázkou jsem si říkal, že říkal jsem to Hubovi, že kdyby se mi povedlo dát gól, tak jako se sundám ten dres a pobídnu tam postavit s těma fanouškama. A co čert nechtěl, tak ono se to jakoby úplně přesně takhle vyplnilo, což je trošku takový magický, ale v podstatě přesně se to stalo a já v ten moment, jako už jsem tu žlutou, tu, co jsem měl, samozřejmě, tak to zůstalo někde vzadu prostě a bohužel mi to nenaskočilo v ten moment a udělal jsem to, co jsem udělal, ale samozřejmě zpětně to nějakým způsobem nelituju, že prostě to tak bylo, no a prostě ty fanoušky slavistické mám rád a v tu chvíli jsem prostě cítil, že to je to správný, že se to takhle dokáže zasloužit a tak jsem si to s nima takhle běžel užít. No. Kalivoda pořád věnuje fotbalu dostatek času. Nejenom, že chodí fandit Slávy a sám ho v Královicích hraje, ale už taky i trénuje. Své zkušenosti předává těm nejmenším. V podstatě teďka v říjnu jsem se dokopal k tomu, že jsem spustil svoji jako fotbalovou školu. Tady v Královicích chodíme trénovat. Zatím jsem v nějakém počtu cca 20 dětí a to musím říct, že mě hodně baví a je strašně pěkný vidět na těch klukách, říkám, trénem 2 měsíce a za ty 2 měsíce už vidím, že na začátku, co jsme třeba dělali nějaké cvičení, které nešly, tak prostě za ty 2 měsíce je tam vidět jakoby progres a to si myslím, že na těch dětech je to nejistější.